A Petra je to zjevení, aby národ, zjevení bývá vždy vtedy, keď národ klesá ve víře, kultúre, klesá, začíná, no, jako rozpadávat se. Teď je zjevení, kterého zase povznese. Zjevení není na parádu, ale na povznesí člověka. Do modlitby, do úsměvu ho potahuje. Zjevení nikomu škodit nemůže. Ale může mu pomáhat v rodině. Děti a vyštuduje na anjelu. No, ano. A můžný člověk musí to brát po medzi. Aby nikomu nic zle nezrobil, aby ho zrošil a nedovedl. Ale aby se nenechal taky rozčulit. Rozčulení může být smrt. Koliko lidé se rozčulili málo a prasknou a budou mrtví. Já bych radši řekl, koho jde smíchu a dlhý život. On má radost toho, život mu plyne ráno, stane se s úsměvom, pracuje večer, takisto, jde spát s úsměvom. No já, len ovládat seba je horší, jako ovládat také strašně velké auto. Ale ještě k tomu, čerti už čakají. Že každý, kdo dostává porážku, jde do pekla. Nebo se rozčulil. A rozčulení je čertovina. A kusek směchu je radost. Rozsměje se rodina, rozsměje se okolí, rozsměje se i Bůh. A pověl si, jej, to je můj. Druhá věc. Člověk je šťastný. Šťastný, že žije. Tak na čo by sebe kazil život? Je rád, že žije, keď sa diví, koľko denne zomiera ľudí. Pri rozšulení, pri alkohole, opije se a neví, co vraví, praskne, je mrtvý. No, to je strašné. Ja som nealkoholík. Ja nic neužívam, čo škodí človeku. Ani léky? Ne. Ja užívam len to, co mi pomáha. Chodím rád do kostela, rád se modlím, rád putujem. To vsa ta príroda mi pomáha, no, ale nerad sa rozsujem. Ja keď vidím, že sa niečo rozsuje, obejdem ho. Tak snažte sa vždy s úsmevom. Ale keď vám to dokola všetko nejde, preraziť to všetko úsmev, bez dostaných na puse. A ten, co vás bude živiť do 100 rokov a ešte vyššie.